krásné hostesky, sklenka vína, swing, jazz a díky mnoha sponzorům i bohatá tombola. Tak začínal 14. podnikatelský ples v Příbramské Sokolovně v sobotu 5. března. Ples zahájila již tradičně ředitelka okresní hospodářské komory Irina Karpíšková společně s tanečním mistrem Jiřím Dohnalem, který celý večer moderoval. Krásný dobrý večer, vážené dámy, pánové, milí hosté, milí přátelé, protože myslím si, že mohu použít slovo přátelé, jelikož velká řada z vás schází se tady s námi každý rok, jak už bylo řečeno, 14. rok, máme náš podnikatelský ples. Všichni přijeme krásný, dobrý večer, ať se všichni dobře bavíte a na zdraví. Hezký a příjemný dobrý večer, dámy a pánové, na zdraví nebo na úspěch nejenom dnešního večera, ale na úspěch vašeho dalšího podnikání. Křížem se nesmí, ťukat se musí, protože ten sluch také něco z toho chce mít. Prvním číslem programu bylo vystoupení tanečníků, kteří předvedli argentinské tango. V další části programu vystoupili tanečníci Akademie Latina a bylo opravdu nechce se dívat. Thank you.
Všichni se báječně bavili při barmanské show, kterou předvedl David Neumann, mistr České republiky a vícemistr Evropy v tomto odvětví. Pomyslným zlatým hřebem večera bylo půlnoční losování vstupenek o velice hodnotné ceny, kterých bylo celkem 22. 268. Vstupenka číslo 268. Mohu vás ubezpečit, že tento sprchový kout nemusí být. No blahopřeji, bude sedět hodin? Určitě, určitě. Takový sprchový kout, to je paráda. Takže, dámy a pánové, je dolosováno. My vám děkujeme za přízeň, děkujeme za dary, protože příští rok předpokládáme, že si to zopakujeme a že těch dárků bude alespoň tolik, co jich bylo letos. Takže já bych ještě jednou moc chtěla poděkovat všem, kteří se podíleli na našich pěkných výhrách. A jenom pro všechny informace, příští rok se sejdeme 18. února už. Budu se na vás těšit a přeji pěkný zbytek. Zase za rok nashledanou.